Dobrý den, přátelé! Je pondělí 6. listopadu, 310. den roku, a do jeho konce nám zbývá už jen 55 dní, přičemž dnešního dne má svátek Liběna, což je ženské křestní jméno příbuzné se jmény Libuše a Ljuba, jejíž variantami jsou jména Luboslava nebo Liboslava. Jméno se vyskytuje i v srbochorvačtině jako Ljubica, v bulharštině jako Ljubina, anebo také v ruštině jako Ljubov. Ženské křestní jméno Liběna je spojeno se slovanským původem a významově se vykládá jako Libá, tedy milá, příjemná či přívětivá. U nás je pijí Libien 596 a je tudíž na pětistém místě, co se oblíbenosti týče, a věkový průměr je prý 53 let. Spolu s Liběnami dnes ještě slaví své jmeniny Liboslavy, Luboslavy a Leonardové a na Slovensku mají svátek Renáty. Tak všem vše nejlepší. No a dnešní den je Mezinárodním dnem prevence ničení životního prostředí v průběhu válek a ozbrojených konfliktů. Tady mi to nedá a nakrátko se zastavím. Mezinárodní den prevence ničení životního prostředí v průběhu válek a ozbrojených konfliktů je připomínkový den OSN, připadající každoročně na 6. listopadu. Tento mezinárodní den byl navržen a schválen valným schromážděním OSN 5. listopadu 2001 během předsednictví generálního tajemníka Kofi Anana. Generální tajemník pan Kim Moon později napsal: Musíme použít všechny nástroje, které máme k dispozici, od dialogu a meditace až po preventivní diplomacii abychom zabránili neudržitelnému vykořišťování přírodních zdrojů pro rozmíchávání a financování ozbrojených konfliktů a destabilizaci křehkých základů míru. Jen si dovolím takovou malou poznámku. Opravdu, ale opravdu by mě zajímalo, jak taková prevence ničení životního prostředí v průběhu válek a ozbrojených konfliktů vypadá v praxi konkrétně třeba na Ukrajině a v Gaze, ale i v Iráku, Syrii, přičemž o ostatních místech na planetě radši nemluvit. Kdyby to někdo věděl, prosím, sdělte mi to. Od svátku se přesuneme k malému historickému okénku. V roce 1528 španělský dobyvatel Álvar Núñez Cabeza de Vaca Stroskotal u pobřeží Texasu a stal se prvním Evropanem, který stanul na texaské půdě. Rokem 1611 vymřel rod pánů z Rožemberka tím posledním byl Petr Vok na Třeboni. V roce 1836 zemřel deset dní před svými 26. narozeninami český básník Karel Hinek Mácha. Narodil se totiž 16. listopadu 1810. V oblasti kultury ještě zůstaneme, protože roku 1872 se narodil český sochař František Bílek. V roce 1913 byl Mahatma Gandhi, vůdce pasivní rezistence, zatčen anglickými oddíly za to, že vedl indické horníky v jeho africké republice v protestním pochodu. V roce 1932 byl oficiálně trvale otevřen zimní stadion Štvanice v Praze, což byl první stadion s umělou ledovou plochou na území Československa. V roce 2000 byl prohlášen kulturní památkou, načež byl jakýmsi podivným způsobem před 12 lety v květnu a červnu 2011 zbořen. K tomu ještě přidám, že obecně prospěšná organizace Querulant Org proti zbourání historického stadionu protestovala a tvrdila, že stadion byl do zanedbaného stavu uveden úmyslně, protože tehdejší radní pro majetek Alexandra Udženia z ODS, jak jinak, byla skorumpovaná firmou Mary Diaspa, která na místě zbořeného stadionu chtěla postavit hotel. A protože paměť pražáků je velice krátká, no lépe řečeno té náplavy, ovšem ta zase vůbec nic neví, tak u Dženia se po posledních volbách v roce 2022 znovu stala radní a náměstkyní primátora. Připomeňme si ještě, že současný primátor hlavního města Prahy Bohuslav Svoboda byl u toho, neb funkci primátora Prahy již jednou vykonával, a to od listopadu 2010 do května 2013. Ale o tom si povíme víc někdy příště, takže se od nechutností současnosti vraťme raději k našemu malému historickému okénku. Roku 1943 Rudá armáda za významné pomoci československých jednotek pod vedením Ludvíka Svobody osvobodila ukrajinské hlavní město Kijev v roce 1945 jmenoval prezident Edvard Beneš druhou vládu Zdeňka Firlingera. No a malé historické okénko uzavřu rokem 1969. To zemřel francouzský spisovatel Gabriel Chevalier. A protože pro dnešek nemám žádnou pranostiku, tak už přidám jen teplotní rekordy vstažené ku dnešnímu dni. Rok 1842 byl nejchladnější, minus 6,8 stupně Celzia, ovšem 8 let předtím, v roce 1834, bylo nejtepleji, a to 18,3 stupně Celzia. Tím končí úvod a monitor se může vydat na svou cestu mediálním prostorem. Má na to 52 minut. A dnes začneme na Blízkém východě. Je tu Global Research a původním zdrojem tohoto článku je Al Jazeera. Bývalý úředník OSN Greg Moghiber o Gaze, Izraeli a genocidě. Expert na lidská práva říká, že OSN musí činit Izrael k odpovědnosti za své vojenské akce v Gaze. Greg Mogiber, vysoký představitel OSN pro lidská práva, který o víkendu odstoupil z funkce kvůli reakci organizace na válku v Gaze, vyzval OSN, aby na Izrael uplatňoval stejná měřítka jako při posuzování porušování lidských práv v jiných zemích světa. Mogiber, který byl ředitelem New Yorkské kanceláře Vysokého komisaře OSN pro lidská práva, ve svém rezignačním dopise z 28. října napsal, že izraelské vojenské akce v Gaze byly učebnicovou genocidou a obvinil OSN, že opět selhala v jednání, přičemž odkázal na předchozí genocidy v Bosně, Rwandě a Mainmáru. Úřad Vysokého komisaře OSN pro lidská práva spochybňuje charakteristiku pana Mogibera, že rezignoval. Tvrdí, že odešel do důchodu. Mogiber, mezinárodní právník v oblasti lidských práv, působil v OSN od roku 1992 a dříve pracoval jako poradce pro lidská práva v Afghánistánu a na okupovaných palestinských územích. Od 7. října, kdy ozbrojená skupina Hamas zahájila nečekaný útok na Izrael, při němž zahynulo nejméně 14 lidí a více než 200 lidí bylo zajato, bylo při izraelských útocích v Gaze zabito nejméně 8805 palestinců. Současné masové vyvražďování palestinského lidu, které má kořeny v etnonacionalistické koloniálně osadnické ideologii a navazuje na desetiletí jeho systematického pronásledování a očišťování, které je založeno výhradně na jeho arabském statusu, neponechává žádný prostor pro pochybnosti uvedl Moghiber ve svém dopise šéfovi OSN pro lidská práva Folkeru Tarkovi. Senátoři naléhají na USA, aby zastavili vyšetřování OSN údajných válečných zločinů během bombardování gazy. Spravodaj Al -Jazeera v OSN Gabriel Elizondo se s Mogiberem sešel v New Yorku. Zeptal se ho na jeho hodnocení situace v gaze a na šance na dvoustátní řešení. Rozhovor byl kvůli délce a srozumitelnosti upraven. Al Jazeera. Proč jste dospěl k závěru, že situace v Gaze se rovná genocidě? Greg Mogiber. Jaký je váš názor na genocidu? Obvykle je nejtěžší částí dokazování genocidy úmysl, protože musí existovat záměr zničit zcela nebo částečně určitou skupinu. V tomto případě byl záměr izraelských představitelů tak explicitně vyjádřen a veřejně deklarován premiérem, prezidentem, vysokými ministry vlády, vojenskými veliteli, že je to snadné prokázat, je to veřejně známo. Je důležité, abychom začali používat jazyk, který stanoví zákon, stejně jako víte, že v poslední době všechny významné mezinárodní organizace pro lidská práva Izraelské organizace pro lidská práva, palestinské organizace pro lidská práva, mechanizmy OSN pro lidská práva a nezávislé mechanizmy zjistili, že situace v Izraeli, Palestíně se rovná zločinu apartheidu. OSN si musí zvyknout řešit takové konkrétní porušení, stejně jako jsme to dělali v jiných situacích. Al Jazeera. Když jsme se generálního tajemníka a jeho úřadu ptali na genocidu, nechtěl tento termín použít. Říká, že předchozí generální tajemník řekl, že o tom rozhodují soudy. Myslíte si, že by měl generální tajemník začít používat termín genocida, pokud jde o to, co vidíme v Gaze? Mokyber. Pokud můžeme tvrdit, že vidíme válečné zločiny, zločiny proti lidskosti, jak jsme to často dělali, Není důvod vylučovat tam, kde vidíme velmi silné důkazy, možnost spáchání genocidy, a myslím, že tento termín budete slýchat stále častěji v souvislosti s tím, čeho jsme svědky v Gaze. Instituce však samozřejmě musí projít nezbytnými kroky, než mohou učinit taková prohlášení. Od dnešního dne jsem nezávislý občan, který nenese instituci na svých bedrech. A jako právník v oblasti lidských práv se cítím zcela sebevědomně, když říkám, že to, co vidíme odehrávat se v Gaze i mimo ní, je genocida. Al Jazeera Joe Biden nedávno řekl, že po skončení konfliktu se musíme vrátit k řešení dvou států. Ve svém dopise říkáte, že mantra o dvoustátním řešení se stala, cituji, otevřeným vtipem na chodbách OSN, kde právě sedíme. Je to skutečně otevřený vtip v kuloárech OSN? Mogiber. Ano, a to už poměrně dlouhou dobu. Pokud se někoho zeptáte v jeho oficiální funkci na dva státy, a on bude tuto frázi opakovat stále dokola jako oficiální stanovisko Organizace spojených národů. A skutečně. Je to oficiální stanovisko Spojených národů, ale nikdo, kdo sleduje tyto okolnosti, ať už z politické strany nebo ze strany lidských práv, už nevěří, že je řešení dvou států možné. Pro palestinský stát nezbylo nic, co by bylo udržitelné nebo spravedlivé, nebo co by bylo možné v jakémkoliv ohledu, a všichni to vědí. A za druhé. Toto řešení se nikdy nezabývalo problémem základních lidských práv palestinců, takže by je například ponechalo jako občany druhé kategorie bez plných lidských práv uvnitř území, které je nyní vlastním Izraelem. A tak, když lidé nemluví z oficiálních pozic, stále častěji slyšíte o řešení v podobě jednoho státu. A to znamená začít prosazovat princip rovnosti lidských práv na místo těch starých politických hesel, což by znamenalo stát, ve kterém budete mít rovná práva pro křesťany, muslimy a židy, založená na lidských právech a na právním státě. To je to, po čem voláme za všech ostatních okolností na celém světě. A otázka zní, proč o to OSN v Izraeli a Palestíně neusiluje. Teď se přesuneme na Ukrajinu a použijeme vzgliad RU. Ukrajina očekává návrat předmajdanských politiků. Zdá se, že Ukrajina se blíží k uspořádání prezidentských voleb na jaře 2024. Oleksij Arestovič již oznámil svůj záměr kandidovat. Podle některých zpráv je na volební kampani připravena také Julia Timošenková. Kdo další z politiků může Volodymyru Zelenskému konkurovat a jaké jsou nejpravděpodobnější scénáře výsledku voleb na Ukrajině? Volodymyr Zelenský zvažuje pro a proti konání prezidentských voleb na jaře příštího roku, uvedl v pátek ukrajinský ministr zahraničí Dmitro Kuleba. Tuto stránku neuzavíráme. Zvažuje a zvažuje různá pro a proti, řekl Kuleba a dodal, že konání voleb na pozadí bojů představuje bezprecedentní problémy. Ukrajina zatím volby oficiálně nevyhlásila, ale podle zákona se musí konat na jaře 2024. Dříve ukrajinské úřady svůj pohled na tuto otázku několikrát upravovaly. Nejprve volby odmítali a poté požádali západní partnery o finanční podporu na uspořádání hlasování. Odpůrci konání voleb ve stanoveném termínu argumentují tím, že během horké fáze vojenského konfliktu není možné vést svobodnou volební kampaň, takže hrozí delegitimizace orgánů. Proti jsou však i ti, kteří připouštějí, aby se konflikt protáhl na mnoho let dopředu. USA také opakovaně uvedli, že by se ukrajinské prezidentské volby měly konat v každém případě, ale Zelenský upozornil, že nejvyšší rada by pak musela přijmout změny zákonů o volbách a staném právu. Poslanci budou muset mimo jiné rozhodnout, jak budou moci volit miliony lidí, kteří uprchli ze země. V této souvislosti oznámil bývalý poradce Zelenského úřadu Oleksi Arestovič. Ten je podle Rosfin monitoringu zařazený na seznam teroristů a extremistů, že hodlá kandidovat na prezidenta. Představil svůj volební program, začal ostře kritizovat své bývalé šéfy a vyslovil se pro jednání s Ruskem. Bývalý poslanec Oděské městské rady Aleksandr Vasiljev si je jistý, že Arestovičovo prezidentství nezazáří, protože zemi čeká tzv. fáze obnovy. Zelenského vítězství signalizovalo mnoha ambiciozním představitelům ukrajinské tvůrčí třídy, novinářům, blogerům, umělcům a prostě podvodníkům, že je zde možné všechno, připomíná expert na svém kanálu na Telegramu. Z jedné strany se může zdát, že tomu tak bude. V prezidentském křesle se začnou střídat takové postavy, z nich se o něco více než kompletně skládá ukrajinská politická třída. Ale tato jednoduchá extrapolace současných trendů je chybná. Nebere v úvahu fázovou logiku ukrajinské národní revoluce. Další fází je obnova, pokračuje analytik. Všichni mladí a kreativní podvodníci tak mají smůlu. Společnost si bude zelenského trauma léčit ještě dlouho. A kivadlo se vychýlí na druhou stranu. Budou hledat někoho z těch starých, ale někoho, kdo ještě nebyl souzen. Vasiljev je přesvědčen, že největší šance má v takové situaci Julia Tymošenková. Uvádí následující argumenty. Tymošenková je pro Kreml srozumitelná a spojené státy ji mají také rády, protože pro ní mají tatínka vysokého jako Empire State Building už od do Plazarenka, to je z bývalého premiéra Pavla Lazarenka. Vlastenci jsou s ní obecně spokojeni, řekl Vasiljev. Většině obyčejných Ukrajinců, zejména v nových hranicích, také vyhovuje. Tento volič se před ní bude cítit provinile, že jí nedal šanci dříve. Proto se mi zdá, že Julia je tam nealternativním kandidátem. Naplnění prognózy mohou zabránit dvě věci. Podcejení sebevražedného šílenství, které zachvátilo ukrajinskou společnost, a v uvozovkách náhodná ruská bomba, která jí spadne na hlavu. V tomto ohledu se Zelenskému ruka nezachvěje, poznamenává Vasiljev. Ano, je nepravděpodobné, že by se Arestovič mohl stát prezidentem na základě výsledků tzv. voleb. Nebyl vypuštěn proto, aby vyhrál, ale proto, aby pomočil Zelenského. Předtím Arestovič udělal přesně totéž s Petrem Porošenkem. Arestovič je dobrý v černém PR, řekl doněcký politolog Vladimir Kornilov. Expert je přesvědčen, že proti Zelenskému byla zahájena kampaň, která ho donutí odmítnout se trvat ve funkci prezidenta. O zahájení kampaně svědčí i to, že se aktivizovali všichni. Kromě Porošenka se z naftalínu vynořila Tymošenková a dokonce i Arseny Jaceňuk. Všichni se začali připomínat západu a dávali nabídky na účast v castingu. Bohužel, lid Ukrajiny v těchto volbách opět o ničem nerozhoduje. Pokud jde o Tymoshenkovou, v posledním týdnu a půl průce zvýšila svou účast na veřejných akcích. Patří mezi ně cesty do frontových měst, které jsou pod kontrolou AFU. Také se bývalá ukrajinská premiérka účastní zahraničních summitů a podle některých zpráv aktivně jedná s různými oligarchy o financování své kampaně. Současně nedávno zveřejněný Jaceňukův otevřený dopis, v němž vyzval skupinu G7, aby předala Ukrajině ruská aktiva, je jasným náznakem zapojení do politického boje. Jaceňuk si zajistil podpisy mnoha západních osobností, většinou sestřelených pilotů. Chápeme však, proč se tak děje. Chce tvrdit, že má na západě podporu. A to, jak Porošenko bije kopity. O tom není vůbec řeč, dodal Kornilov. Kijevský politolog Volodymyr Skačko předpokládá čtyři scénáře volební kampaně na Ukrajině. Prvním je pomsta Petra Porošenka. Druhým je návrat Julie Mošenkové. Třetím je hluboká pomsta obnoveného opozičního bloku a politiků z dob Viktora Janukoviče. Čtvrtým je příchod kandidáta podobného Zelenskému v jeho hlavním profilu. Podobný názor zastává Anatolij Wasserman, poslanec státní dumy a obyvatel Oděsy. Podle něj mohou Zelenskému konkurovat ti politici, jejíž jména měla veřejnost na jazyku ještě před začátkem Euromajdanu. Mají však velmi vysoký anti-rating, takže poslanec doufá, že ukrajinský volič si v případě voleb na své oblíbené hrábě nešlápne. Stranou od voleb nezůstane ani showbiznis, jak bylo zvíněno výše. Podle odborníků může tato třída nominovat Serhije Pritulu, stand-up komika a televizního moderátora, který je aktivně podporován strukturami George Soroshe na Ukrajině i na západě. V posledním roce a půl je Pritula známý rozsáhlými sbírkami na koptéry, díky nimž se stal stálou postavou korupčních skandálů. Možný je i pátý scénář, kdy armáda navrhne vlastního kandidáta. Jedním z nich by mohl být šéf AFU Valerij Zalužný, který před několika dny publikoval svůj esej v časopise Ekonomist, kde se snažil distancovat od porážek Ukrajiny během protiofenzívy. Zalužný je schopen vstoupit do prezidentského klání, ale Zelenský může tento problém vyřešit pomocí pravidla Žádný člověk, žádný problém při své příští cestě na frontu se zalužný může dostat pod dělostřelecký úder. A kdo pak bude řešit, z které strany tento granát přišel? Řečnicky uzavřel Wasserman. Tak já už jen dodám. Mám takový dojem, že by bylo nejlepší nadspat je všechny do cara pušky a vystřelit je směrem k Washingtonu. CZ24 News nám umožní ještě chvíli zůstat na Ukrajině. Kyjev už ztratil čtvrtinu tanků Leopard. V noci byly hlášeny další útoky na ukrajinská vojenská zařízení. Ruské jednotky podnikly řadu útoků na vojenské cíle a muniční sklady. Tak informuje portál Ana News. Bezpilotním letounům Geran se v noci na sobotu podařilo snadno překonat ukrajinskou protizdušnou obranu a zaútočit na muniční sklady a vojenskou infrastrukturu v Charkovské a Oděské, Vinické a Lvovské oblasti. Na předměstí Charkova zaútočili na muniční sklady. Na sklady zbraní a zařízení ukrajinské armády Ulvova také nalétly tři bezpilotní letouny Geran. Ve Vinické oblasti bylo terčem útoku velitelské stanoviště ukrajinských ozbrojených sil. Podle předběžných údajů bylo zcela zničeno. V Dněpropetrovské oblasti byly zničeny hangáry s vojenskou technikou ozbrojených sil Ukrajiny. Ukrajinská strana konstatuje, že bojové schopnosti ruských bezpilotních letounů výrazně vzrostly a ukrajinská protizdušná obrana se s masivními útoky nedokáže vypořádat. Rusko v posledních týdnech zničilo čtvrtinu německých tanků Leopard 2 dodaných Ukrajině ze západu. To píše analytik časopisu Forbes Davis Axe. Podle něj ukrajinské jednotky tento týden ztratili u Avdijevky další vzácný a cený tank Leopard 2A6. Tato ztráta pokračovala v nešťastné sérii ukrajinských ztrát tanků Leopard 2. Za něco málo přes týden Kyjevská armáda odepsala nejméně tucet a možná třináct svých tanků Leopard 2A4, Leopard 2A6 a Streetswagen 122. Přičemž posledně jmenovaný je švédskou superpancéřovanou verzí tanku Leopard 2A5. Když k tomu připočteme šest tanků Leopard 2, o které Ukrajinci přišli minulý týden, dostaneme čtvrtinu nejlepších tanků německé výroby, píše se v článku. Většina ztrát ukrajinské techniky byla podle analytiků důsledkem poškození v minových polích nebo útoku dronů. Ruské síly také zneškodnili nejméně jeden tank Stridsvagn 122 protitankovou řízenou střelou. Rusové jsou stále zdatnější v ničení ukrajinské techniky, zejména tanků, a to zejména pomocí dronů, dodal Axe. Ruské ministerstvo obrany již dříve oznámilo, že Kiev během červnové a červencové protiofenzívy přišel o 25 německých tanků Leopard. Všechny zničené tanky tohoto typu patřily k modifikacím 2A4 a 2A6. O osudu Avdějevky se rozhodne na severním křídle fronty. V současné době v oblasti Avdějevky naše velení provádí taktické přeskupení sil a prostředků do jednotek a formací operujících na směrech hlavního útoku. V blízké budoucnosti naše síly obnoví masivní útoky a ofenzivní operace v mnoha směrech a oblastech. Je také jasné, že osudu Avděvky se rozhodne na jejím severním křídle. Hlavním úkolem je prorazit do oblasti Koksovny a také směrem k obcím Stepnoje a Berdychy. V případě poměrně rychlého obsazení Koksovny však potřeba průlomu do vesnic Berdychy a Stepnoje jednoduše odpadne. V takovém případě bude možné úkol dosáhnout oblasti Orlovky, to je vlastně umlčení celé oblasti Avdějevské obrany ozbrojených sil Ukrajiny, splnit nejkračší cestou s použitím menšího počtu sil, než by tomu bylo v případě průlomu obcházejícího Stepnoje a Berdychy. Zde však hrozí, že bude čelit vážnému problému opevnění Avdějevské koksovny. Můžeme připomenout situaci v Mariupolu při útoku na Azovstal a závod Ilič, ale ta se s podmínkami v Avdějevce vůbec nedá srovnávat. V Mariupolu byly ozbrojené síly Ukrajiny prakticky izolovány a naše jednotky útočily téměř nepřetržitě a měly možnost volit směry a oblasti útoku. V současné konfiguraci můžeme do koksovny proniknout pouze jedním směrem od struskové haldy – v úvahu bude třeba vzít i protivzdušnou obranu ukrajinských ozbrojených sil operujících v oblasti a jejich protiletadlové schopnosti. Samotná myšlenka proniknout do hlavní části nepřátelského týlu na linii orlovka lastočkino je nesmírně lákavá. Není to však snadné, je to nesmírně obtížné. Naše velení to chápe. A právě v zájmu zvládnutí tohoto úkolu byly staženy připravené zálohy, o nichž byla řeč. Předpokladem pro takový útok bude také navázání boje v obytných oblastech, a přesně takovou taktiku použila naše vojska při operaci, která proměnila Bachmut v Artyomovsk. Nepředbíhejme však lokomotivu. Do pouličních bojů ještě daleko, hlavní operační úkoly ještě nejsou vyřešeny. Ještě jednou si dnes dáme CZ24 News. A spolu s ním se podíváme na Spojené státy. Válečný narkoman Spojené státy jsou nebezpečné úplně pro každého. Ruský analytik Andrej Perla se ptá: Kdo pomůže Putinovi zastavit USA? USA jsou válečný narkoman, pronesl mluvčí Čínského ministerstva obrany. USA jsou tím globálním pavoukem, který touží pomoci nad světem, řekl ruský prezident Vladimir Putin. Jestli se tento pavouk něčeho na světě bojí víc než Ruska, pak je to spojenectví Ruska, Číny a Iránu. To by mohlo obrátit svět z hůru nohama? A nebo ten čas ještě nenastal? Vzniká dojem, že šachovnice geopolitiky přináší stále nová překvapení – tom do šachu a tím méně matu je jistě dost daleko, ale nový obrys v podobě trojice vůdců Sy, Putin a Rajsi je velmi zajímavý. Nezdá se ti, je za těmito figurami více skrytých významů, než se zdá? Pokud jde o šachovnici, nemyslím si, že oni četli všichni, nicméně v jednom z románů bratří Strugackých je pojem prostorové šachy, a právě v takovou kostku se mění ona šachovnice geopolitiky, kde každá z velkých civilizací má svoji šachovnici, ale jednotlivé figury přitom mohou přecházet přes hrany této obrovské šachovnice do šachovnice jiné. Pokud se na to podíváme z tohoto hlediska, na to, co se děje, zjistíme, že pro našeho protivníka je šachovnice stejná jako dřív. V uvozovkách demokratický svět představovaný západem s jeho demokratickými spojenci a jejich protivníci osazla, kteří s nimi hrají zhruba rovnocenou partii. Pokud se ale podíváme na skutečný stav věcí, zjistíme, že existují zájmy několika velkých států civilizací, mezi něž jen v případě Eurázie patří Rusko, Čína a Irán a takzvaný šítský oblouk, Indie se státy víceméně sdílející indickou kulturu, ohromný muslimský svět, který se částečně s Iránem prolíná a částečně s ním má velmi složité vztahy, Turecko se svými stále většími zájmy, lišícími se od ostatních účastníků této soutěže. A tato velmi komplikovaná kompozice vytváří stále složitější a zajímavější aliance. Mezi těmito aliancemi je samozřejmě i aliance rusko čína írán která soupeří s aliancí soupeřící z USA, například na Blízkém východě. Toto soupeření s USA ale vytváří velmi složitou situaci na jihu samotné Číny. Zhruba den, dva předtím, než jsme spolu začali na toto téma věci rozebírat, vydala Čína velmi silné prohlášení, že až nikoli pokud Čína začne proces jednocení s Tajvanem, bude to velká osvoboditelská válka. To není jen velmi tvrdé, ale strašné prohlášení na adresu tzv. světového hegemona, aby se do toho raději nemíchal. Že Čína v žádném případě nechystá jen přihlížet a vybírat dobu pro tento krok, ale to, že tento krok učiní, je mimo jakoukoliv pochybnost. Toto prohlášení bylo vydáno po setkání vůdce Ruska s vedením čínské lidové osvobozenické armády, během něhož bylo vydáno prohlášení o společném reagování na hrozby. Je to prohlášení relativně nové, jehož se vážený hegemon bojí na světě ze všeho nejvíc. To vše se děje na pozadí, velmi opatrně řečeno, vyhrocení situace na Blízkém východě jednoduše na pozadí války zahájené Izraelem proti Palestině, která ale každý den hrozí, že přeroste ve velkou panregionální válku, do níž budou vtaženy Irák, Jordánsko, Libanon, Sýrie, kde jsou umístěna naše vojska, Turecko, Erdogan, ten totiž vydal velmi silné prohlášení o perspektivách války kříže proti půl měsíci, čímž posunul situaci do dob křížových tažení, přičemž toto prohlášení vydal bez ohledu na to, že Turecko přece z NATO nevystoupilo, takže spojenec může dostat úder do své flotily u izraelských břehů raketami a granáty přímo natovského kalibru a se všemi z toho plynoucími důsledky. Probíhá přeformátovávání celého světa a toto přeformátování ze všech nejlépe shrnuli Washington Post článku vydaném v průběhu summitu Pás a stezka. Psalo se v něm, že bez ohledu na veškerá americká úsilí probíhá formování alternativního globálního vůdcovství Ruska a Číny. Tato věta asi nejvýstižněji charakterizuje strach, který teď ovládá našeho protivníka protože ho znepokojuje nejen to, že Rusko na Ukrajině získává další území a dokonce ani to, že se Izrael může střetnout ve válce s arabským světem, ale rozdělení země koule na vlivové zóny, že se jeho globální vůdcovství postupně smršťuje do vůdcovství jen v USA a jeho v uvozovkách demokratických spojencích. A kdo je tedy globální vůdce? Jsou to Rusko na čele s Putinem a Čína v čele se Xi Jinpingem. My máme doma mnoho problémů, hodně a často kritizujeme svou vládu, hlavně kvůli speciální vojenské operaci. Musíme ale v každém okamžiku mít na vědomí, že to vše se děje v rámci globálního přerozdělení světa. Že je to část ohromné události, v níž se Rusko konečně vrací na odpovídající místo ve světě. A toto odpovídající místo je sáskou v této hře. V dalším příspěvku nás necenzurovaná pravda zavede do Německa. Afgánská rodina v Německu 3200 eur měsíčně, všestraná péče zdarma, nulová chuť pracovat. Když se na kanářských ostrovech před časem reportéři ptali ilegálů, afrických ilegálů, kam mají namířeno, tak 90% z nich měl tutéž odpověď do Německa. A stejný cíl uváděli i žadatelé o azyl, kteří byli zachyceni v Řecku. Neměli zájem zůstat na místě, jako zemi zaslíbenou uváděli ve více než polovině případů Německo. Tento trend přišel záhy poté, co v roce 2015 zveřejnila svoji pozvánku Merklová, aby se záhy ukázalo, že jde pro žadatele o azyl bez dokladů, kteří se prohlašovali za syřany o trefu do černého. Dávky, které cizincům země nabízí, značně převyšují například dávky pro nezaměstnané Němce nebo důchody. K těmto dávkám je totiž zapotřebí si přičíst také veškeré výhody, které mají tak nějak automaticky zdarma. Jde zejména o zdravotnictví a školství. Zdá se, že mnozí Němci si začali až nyní uvědomovat, že jejich vlády nad vlastní občany nadřazují ty, kteří do země přijeli, aby původní obyvatelstvo nahradili. Příspěvek o uvítacím centru, v německém městě Schwabisch Gmünd ze 24. října v současné době vyvolává rozruch na sociálních sítích. To je pravděpodobně způsobeno nejen tím, že zpráva zmizela z mediatéky RTL a již není k dispozici, ale také realitou života migrantů v Německu a jejich očekáváními. V reportáži televizní tým také navštívil čtyřčlenou afgánskou rodinu, Žije samozřejmě na náklady daňových poplatníků v bytě o rozloze 120 metrů čtverečních ve švábiš Gmint. Otec rodiny byl údajně tlumočník Afganistánu a do Německa se pravděpodobně dostal se svou rodinou v rámci evakuace humanitárních pracovníků z Afganistánu. Jsou také docela spokojeni se svým současným životem v Německu, konec konců byt je dostatečně velký, mnoho německých rodin sní o takovém prostoru a se sociálními dávkami a pokrytými náklady na nájem a tak dále má rodina příjem 3200 eur čistého měsíčně. Pokud se tak nemusíte starat o své příjmy, máte čas i na jiné věci. Ale ne na práci. Hlava afgánské rodiny projevuje jen malou touhu tak činit. On a jeho manželka v současné době dostávají od úřadů příležitost naučit se žít a starat se o své děti. Posledních dvou letech bylo na rodinu vynaloženo přibližně 80 000 EUR, včetně nákladů na zdravotní péči a péči o děti. Na otázku zda už má práci, muž konec konců údajně pracoval jako překladatel do němčiny v Afghánistánu, vysvětluje, že by se rád naučil německý ještě lépe. A kromě toho by se mu líbil magisterský titul protože se chtěl stát diplomatem v Afghánistánu a také vystudoval vysokou školu. Je však nepravděpodobné, že by jeho škola byla v Německu uznána a potřeba afgánských diplomatů bude také pravděpodobně poměrně malá, zejména proto, že Německo současnou oficiální vládu neuznává. Na otázku Hermana Gogela, vedoucího uvítacího centra, který byl také přítomen při návštěvě u Afgánců, zda nepřipadá v úvahu manuální činnost nebo něco jiného, pokud se nehledají žádní diplomaté, byla odpověď jasná. Ne, nejsem ochotný pracovat, říká muž. A žena dodává, v naší rodné zemi jsme nepracovali jako řemeslníci, nemáme žádné zkušenosti a žádnou touhu. V domácnosti máme také spoustu práce. Stále potřebujeme čas, abychom ho strávili s našimi dětmi. Na Twitteru, nebo X, je zřejmé, že jen velmi málo lidí chápe afgánský pocit oprávněnosti odmítání pracovat. Zde je několik reakcí Němců. Řekl bych, nechce se vám, pak vám přeji hodně zábavy ve vaší rodné zemi, kde můžete dělat vše, co chcete. Už vás nikdy nechci vidět anebo manžel mé kamarádky, 62 let, 30 let praxe, reumatismus měkkých částí, umělé kyčle, může do důchodu až ve 63 letech, dostal od agentury v současné době místo správce na zastávce kamionu. Měl by problém, kdyby řekl, že se mu nechce. Další. Byla jsem samoživitelka tři kluci, vždy jsem pracovala na plný úvazek. Také bych byla ráda, kdybych měla více času na své děti. Facka do tváře všem, kteří pracují. Nechtělo se nám. A němečtí důchodci sbírají lahve, v rodinách musí oba chodit do práce, jen vás to čtve. Nejdřív jsem si myslel, že jsou to docela rozumní lidé, dokud neřekli, že nechtějí dělat nic jiného než diplomatickou službu jako práci. A k čemu potřebují 120 metrů čtverečních? omezte výhody. Tolik některé z reakcí Němců, kteří si možná konečně uvědomili, že podobných jedinců živí miliony. Někteří Němci, zřejmě sluníčkáři, odmítají uvedenému videu uvěřit, nevěřili, že je video pravé a ptali se na zdroj. Zdrojem je RTL Extra, pořad vysílaný 24. října ve 22 hodin a již není k dispozici v knihovně médií. Pravděpodobně se přece nechtěli dočkat podobných či ještě horších prohlášení německých daňových poplatníků. A co kdyby je také napadlo, že už se jim nechce pracovat? Do konce dnešního monitoru nám zbývá nějakých sedmnáct minut, a tak se podíváme domů. Je tu František Roček z prvních zpráv. Černochová je vhodná pro studium poruch osobnosti. Českomoravská ministrině války Janička Černochová je vhodným živočichem pro bádání v oblasti poruch osobnosti. Je nositelkou utkvělých představ, třeba kolem OSN. Reakce Černochové byla natolik stupidní, že vyvolala velkou vlnu pokecávání na internetu, a v menší míře i v tzv. oficiálních médiích. Ve dnech 28. až 31. října se slovo Černochová vyskytovalo ve zhruba 600 článečcích a rozhlasovém a televizním okecávání, na to upozorňuje publicista František Roček v komentáři pro první zprávy. Do konce 31. října si autor komentáře v i rozhlasu dovolil napsat jeden řádek – Není rizikové, když taková vyhlášená střelkyně od boku stojí zrovna v čele rezortu obrany. Vrace se k bláznivé Černochové už nemá valný význam, důležité ale je přiblížit to, co se v žádném článku neobjevilo. O čem se přesně v OSN jednalo? Do sociálních sítí před pár dny vyplivla ministrině války Černochová povzdech na jakousi sociální síť – Přesně před třemi týdny Hamas vyvraždil více než 14 Izraelců, což je na jejich počet obyvatel více obětí, než zavraždila militantní islamistická organizace Al-Qaida 11. září 2001 v USA. A jenom 14 zemí, včetně té naší, se proti bezprecedentnímu teroristickému útoku spáchanému teroristy z Hamásu jasně a srozumitelně postavilo. Stydím se za OSN. Podle mého názoru nemá Česká republika v organizaci, která fandí teroristům a nerespektuje základní právo na sebeobranu, co pohledávat. Vystupme. Obecně se v Čechůni píše, že valné schromáždění OSN v pátek 27. října letošního roku přijalo rezoluci, která byla první společnou reakcí OSN na aktuální konflikt v Izraeli a na palestinském území. Teď něco konkrétního, o co se mediálníci detailně nezajímali. Návrh usnesení byl přednesen během desátého mimořádného zasedání pod názvem Ochrana civilního obyvatelstva a dodržování právních a správních předpisů humanitárních závazků. Černochová plácala nesmysly, protože rezoluce reagovala na momentální humanitární situaci. V té se praví – Vyjadřuje vážné znepokojení nad nejnovější eskalací násilí od 7. října 2023 a vážným zhoršením situace v regionu, zejména v oblasti, kde se odehrává v pásmu Gazy a zbytku okupovaného palestinského území, včetně východního Jeruzaléma a v Izraeli, odsuzující všechny násilné činy namířené proti palestinským a izraelským civilistům včetně všech teroristických činů a nerozlušujících útoky, jakož i všech činů provokace, podněcování a ničení. Rezoluce odsuzovala útoky Hamásu i izraelské armády proti civilistům, jenom nebyly obě organizace jmenovány. Kvůli tomu ministrině války chce vyskočit z OSN. Nejdůležitější jsou první dva body rezoluce, ten první. Vyzývá k okamžitému a trvalému humanitárnímu příměří vedoucímu k zastavení nepřátelských akcí. A druhý požaduje, aby všechny strany okamžitě a plně splnili své závazky podle mezinárodního práva, včetně mezinárodního humanitárního práva a mezinárodního práva v oblasti lidských práv zejména pokud jde o ochranu civilistů a civilních objektů, jakož i o ochranu humanitárního personálu. V rezoluci 14 bodů. Jistě izraelská administrativa nejásala, když ve 13. bodě bylo uvedeno, Znovu potvrzuje, že spravedlivého a trvalého řešení izraelsko-palestinského konfliktu lze dosáhnout pouze mírovými prostředky na základě příslušných rezolucí Organizace Spojených národů a v souladu s mezinárodním právem a na základě dvoustátního řešení. Primitivní neznalo souvislostí s černochové činí politicky negramotného člověka, nositelku utkvělých představ. Katastrofální je, že ji koaličně fialoví hlupáci strčili do křesla ministryně války. Co válečnická Janička nechápe? Jenom ignorant může říci, že pouze 14 zemí, včetně České republiky, se proti bezprecedentnímu teroristickému útoku spáchanému teroristy z Hamásu jasně a srozumitelně postavilo a proto se stydí za OSN souvislosti jsou samozřejmě hlubší než v mozku válečnické Janičky. Podívejme se do záznamu OSN, zpráva o desátém mimořádném zasedání, 40. a 41. zasedání 27. října letošního roku. Valné schromáždění přijalo rezoluci vyzývající k okamžitému a trvalému humanitárnímu příměří vedoucímu k zastavení nepřátelských akcí mezi Izraelem a Hamásem. Členské státy nepřijaly pozměňovací návrh, který odsuzuje teroristické útoky Hamásu v Izraeli od 7. října, před přijetím rezoluce se schromáždění nepodařilo, 880 hlasů pro, 55 proti a 23 se zdrželo hlasování, přijmout pozměňovací návrh s názvem Ochrana civilního obyvatelstva a dodržování právních a humanitárních závazků. Kromě toho, že by zamítnutý pozměňovací návrh jednoznačně odmítl a odsoudil teroristické útoky Hamásu, k nímž došlo v Izraeli od 7. října 2023, odsoudil by také braní rukojmích a požadoval by bezpečnost, dobré životní podmínky a humanitární zacházení s těmito rukojmími. V souladu s mezinárodním právem a vyzval by k jejich okamžitému a bezpodmínečnému propuštění. K odmítnutí rezoluce, která by odsuzovala přímo Hamas, je v textu OSN uvedeno. Zástupce Jordánska, který předložil rezoluci L25, ve svém projevu před hlasováním řekl, že situace v Gaze je zoufalá, během níž přišlo o život více než 7000 nevinných palestinců. Svolal také hlasování o kanadském pozměňovacím návrhu L26. Zástupce Kanady, který předložil pozměňovací návrh L26, řekl, že fakta jsou fakta. Dne 7. října spáchal Hamas teroristické činy. V návrhu rezoluce L25 není zmíněna organizace, která nese odpovědnost za tyto události. Zástupce Pakistánu řekl, že rezoluce L25 je humanitárním textem. Zločin má původ v Izraeli, dodal. Skutečnou příčinou je okupace Palestiny a kanadský dodatek označil za nespravedlivý a nerovný. Jmenujte oba nebo nepojmenujte ani jedno, řekl. Jmenujte oba znamená, jmenujte nejen Hamás, ale též Izrael. Zde se zastavme. Zástupce Pákistánu měl pravdu, protože i západní komentátoři upozorňují, že říjnový útok Hamásu je vyvrcholením dlouhodobé okupace palestinských území. Přitom k tomu není žádný důvod, protože má od 90. let 20. století Izrael s okolními důležitými arabskými státy již stabilizované vztahy. Palestinský stát již mohl nejpozději po roce 2000 existovat, ale to by musel Izrael zrušit všechny své okupační osady na západním břehu Jordánu. Naopak Izrael potichu doufá, že časem palestinské území anektuje a stát Palestina nevznikne. Jak jsem již pro první zprávy uvedl, podle posledních dostupných statistik OSN jenom za období od 1.1.2008 do 19.9.23 je evidováno 6047 zabitých palestinců, ale v období od 1. ledna 2008 až 31.8.2023 bylo zabito při střetech jenom 308 Izraelců, na jednu izraelskou mrtvolu připadalo téměř 20 palestinských. V počtu zraněných na jedno Izraelce připadá téměř 24 palestinců. Rezoluce valného schromáždění OSN nejsou sice závazné, ale jsou silně symbolické. Proto izraelský velvyslanec při OSN, Jeland Erdan, přijetí rezoluce komediálně skritizoval a prohlásil, že OSN pozbyla legitimity. Ale samotný velvyslanec věděl, že ze sebe jenom soukal momentální žvásty o ničem. Jen tak, aby něco řekl, protože slova jsou jako voda, anebo sračka a odtečou do nicoty. Statistika, která ministrní války ani chce nic neříká, praví. Zabito lidí k 30. říjnu léta páně 2023. Oblast Gazy 8309 Celkem zemřelo od 7. října. 2062 žen a 3457 dětí představuje 67% obětí. 460 staří lidé. Izrael zemřelo od 7. října zhruba 1400 osob, z toho jeden v Gaze a 30 dětí z 1135 identifikovatelných obětí. S posledním dnešním příspěvkem je tady Jindřich Kulhavý. Na naivitu není čas. Hladinu veřejného dění rozbouřilo doporučení ERA zvýšit cenu energie od příštího roku až o 70%. Už tak jedny z nejvyšších cen v Evropě by se dostaly bezkonkurenčně na první místo, což by znamenalo, že sice vyrábíme elektřinu nejlevněji, ale zároveň ji nejdráže, jakožto spotřebitelé nakupujeme. Zamyslíte-li se nad tím, pak by to znamenalo, že se na nás přiživují jak obchodníci, tak i správci cest, kterými se k nám elektřina dostává. Přiživují je mírné slovo, ve skutečnosti nás zdírají z kůže. Petr Fiala kontroval tím, že v důsledku všech okolností výsledné navýšení nebude 70%, ale půjde o jednotky procent. Tento zločinec na postu předsedy vlády žije už dlouho mimo realitu a každé jeho slovo je lež. Je pro něj důležitější cestovat vlakem do Kijeva, později letět do Izraele a nově se toulat po Africe, než začít řešit dramatickou situaci u nás. Pokles životní úrovně není zanedbatelný, ukrajinizace společnosti z našich peněz dále pokračuje, arogantní politici a především političky ukazují národu, že je tento vůbec nezajímá. Prostě si vytyčili cíl, kterým je udržet se u korita za každou cenu, plnit příkazy vedoucí k totálnímu propadu české ekonomiky a ztráty svrchovanosti země. Místo skutečně zásadních rozhodnutí, ochraňujících české občany před pirátským jednáním nadnárodních koncernů a celé EU, hledají způsob, jak vyhrát další volby, třeba i podvodem v podobě korespondenčního hlasování. V blízkosti Plzně měl Volkswagen stavět Gigafactory, montovnu baterií do elektroaut. Přestože už déle bylo jasné, že zájem o tato vozidla klesá k nule a bez státních dotací si je kupují jenom snílci, což vede k zavírání výroben elektromobilů v Německu, a to hlásí jak Mercedes, tak Volkswagen a zájem padá i u BMW, naše vláda do poslední chvíle věřila, v úvozovkách věřila, že se podaří tuto továrnu k nám umístit. Sice by vzniklo 3500 nových pracovních míst, ale jak jistě víte, výrobní procesy u baterií nejsou zrovna eko a navíc se počítalo, že by se Montovna zásobovala tím, co by se vytěžilo v Krušných horách. Útěchou tak může být, že nám tedy zatím kopec předurčený k odtěžení asi zůstane, byť Láénová tlačí na pilu a stále sní o konci spalovacích motorů. Ránu jí v tom zasadili opět rusové, kteří objevili obrovské ložisko kvalitní ropy a plynu, zajišťující zásobování světa těmito komoditami na dalších 300 let. Green Deal se tak stále více jeví být jen jako obrovský biznis a podvod. A způsob, jak nás okrádat na více frontách. A když už jsme o gigafaktory, taky Volkswagen buď nebude stavět vůbec, nebo výrobu posune tam, kde to bude pro něj nejvýhodnější. U nás to nebude. I to je další úspěch fialovy vlády. Zmínili jsme se o cenách elektřiny a Green Dealu. Podstatnou jejich částí je dotace zelených zdrojů. Tím, že elektřinu odebíráte a za odběry platíte, odesíláte solidní částku na podporu solárních baronů a provozovatelů dalších zdrojů tzv. zelené energie. Přestože můžete polemizovat o účinnosti větrníků či solárních elektráren, argumentovat o ekologickém přínosu těchto zařízení, přesto platíte za jejich zřizování a dotování. Stáváte se sponzory vládního rozhodnutí, že je zelená energie tak cool a nutně ji potřebujeme. Takže jde o další složku z těch, ze kterých se skládá konečná výše ceny, jinak v ostatních typech elektráren levně vyráběné energie. Mimochodem, špatného rozhodnutí. Obnovitelné zdroje lze chápat v Norsku, kde má řada vodních elektráren smysl, podobně v Rakousku. Solární panely lze pochopit v zemích, kde svítí většinu roku sluníčko a větrné elektrárny zase v blízkosti moře. V našich podmínkách jde o naivní představu a žádné plány vlády nezmění skutečnost, že umístění České republiky ve středu Evropy moc udržitelným zdrojům energie nepřeje. Kdyby se přestali dotovat z našich kapes, jejich provozovatelé by v celku rychle zkrachovali. I přes sliby fialy nás tak pravděpodobně čeká další cenový šok a dojde k dalšímu razantnímu nárůstu cen elektřiny. Jak dlouho si necháme touto vládou ještě otravovat život? Zatím nedělá vůbec nic proto, aby se nám tu žilo aspoň tak dobře jako za komunistů. Opravdu jsem to řekl. Pravdou zůstává, že neustálá ztráta jistot pokračuje a vezmeme-li v potaz vše, co se nyní nedaří, musíme konstatovat, že i přes tehdejší železnou oponu a relativně tvrdou politickou linii vůči odpůrcům režimu si tenkrát lidé mohli být mnohým jistí. Ne, nechceme návrat do té doby, ale také nechceme žít v této. Prošustrovali jsme naději vloženou do změn po roce 1989 a pokračuje sestupná tendence kvalit našich elit. Výsledkem je Fiala jako premiér, Pekarová Adamová v čele sněmovny a jejich mediální prolhanost. A pak také samozřejmě to, že jsme se stali odpadem Evropy. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání zítra ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava.